asi před cirka 3 týdny, už to jsou 3 týdny. Momentálně mám daný rakovinový záz na ruce, který budu mít ještě 5 týdnů. A po těch 5 týdnech začnu se vrátit k pohybům té ruky a fyzioterapeutem samozřejmě a další lidi. Pokusím vrátit tu ruku do původního stavu, aby byla schopná vykonávat ty funkce, které vykonávala předtím, jako je třeba tento pohyb ruky, za který je vlastně protože tato šlacha, která se přetrhla, je vlastně hlavně zodpovědná za tento pohyb ruky, za tuhle rotaci dovnitř a ven. Tak zejména tento pohyb a potom i všechny další se budu snažit naučit zpátky a samozřejmě pro mě a pro můj život je to obrovský zásah. Případné cesty do zahraničí, jako je šampionát v Kazachstánu s týmem Denise Minina.